své rázný vesnický vše uměl. Musíš pomalu, jako na ženskou. Statečně vzdoruje samotě. Dcera mě přesvědčuje, abych se přestěhoval k ním. Si má starost, jestli mi nic nechybí. A ranám osudu. Chlap, musí mít svou hrdost. Prosím tě, nech toho. Vynikající Vlastimil Brovský. Asi je to tak na světě schválně, že lidi, co k sobě pasujou, se vždycky potkají pozdě. Ve smutné komedii. Nahoru je to báječná ženská. Nikdy. Nikdy. Smích se lepí na paty. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.